Příznivci vodního póla si mohli o víkendu vychutnat tento sport opravdu v plné kráse. V Přerově se konal turnaj první slovenské národní ligy žen, který se díky účasti českého národního výběru do 19 let hrál v České republice a svaz udělil pořadatelství právě našemu městu. České juniorky se hrály postupně 3 duely proti ženám z Topolčan, Piešťan a Bratislavy. Nejlépe se našim hráčkám dařilo v prvním utkání se soupeřkami z Topolčan, které se sice ujali vedení v první čtvrtině, většinu zápasu se ale domácí výběr držel na dostřel jednoho gólu. V poslední části ale Slovenky své vedení zvýšily a vyhrály tak nakonec 9-7. Za Českou republiku se nejvíce střelecky dařilo Fignerové, která se blízkla hetrikem. Ve druhém zápase bojovali juniorky, včetně nejmladších hráček proti ženám z Piešťan, které zápas opanovali jednoznačně 21-8. Po dvou trefách si za nás připsali Švihovcová a kapitánka Chládková. V neděli potom naše reprezentantky zakončily turnaj soubojem s Bratislavou. Ta vyhrála obě první čtvrtiny shodně 3-1. Ve druhé půlce potom padlo po dvou trefách od každého týmu a tak i tentokrát zvítězil slovenský celek, konkrétně 8-4. 3 české zásahy do černého měla na svědomí Vomastková, jednu branku přidala Javurková. Jak ale shrnula kapitánka českých juniorek Chládková, hlavními cíli turnaje byly především vyladění souhry a testování nových hráček. Tuhle sezonu je to vlastně náš první zápas takhle z repre, takže se ještě setkáváme, máme tady plno nových hráček, takže potřebujeme prostě se trochu sehrát. Teďkon to nevyšlo, hodně jsme střídali, právě jsme zkoušeli, jak noví hráčky hrajou a podle toho se taky bude vybírat sestava na kvalifikaci na mistrovství Evropy. Ta potom proběhne v květnu a Češky budou chtít napravit zklamání z loňské kvalifikace na evropské hry, která jim unikla o jediný gól v utkání s Británií.